Tak, dobrý den všem. Děkuji za to uvedení obsáhla, protože to u posledního příspěvku vždycky všichni rádi slyší a můžeme se do toho e, teda pustit. Ta prezentace tak je e, ukázka toho, jak se v Ostravě snažíme pracovat s daty a co k tomu využíváme a jak se snažíme tu práci s daty zakomponovat i e, systematicky vůbec do našich politik a do našich optik. Takže to, co bych rád prošel, úplně stručný úvod, kontext a prostředí, potom se hlavně zaměřit na ty další tři odrážky. Data o sociálním bydlení, takže co sbíráme my v rámci našich aktivit, potom práce s daty v rámci odboru, protože i s agendou sociálního bydlení, tak jsme součást odboru sociální věci a zdravotnictví a tady mám potom specificky právě zmíněný poradenský program agentury o datech, který jsme si jako spolupracující město vybrali. A taková tematická tečka, kde jsme měli workshop také právě ve spolupráci s agenturou, tak je k vizualizaci dat. A to jsou teda ta tři témata. Ostrava, necelých 300 tisíc obyvatel, včetně cizinců. Na tomhle slajdu je důležitý ten počet 3000 tisíce domácností bytové nouzy, protože když se bavíme o sociální bydlení, o bytové nouzy, o domácnosti bytové nouzy, tak tento údaj, který vychází z RI, která za nás právě RIAK na vrhu zákona o podpoře bydlení je moc kvalitně zpracovaná a ta data tam jsou i pěkně vizualizovaná, takže 3000 domácností bytové nouzy, což představuje zhruba 7000 lidí, takže obří počet domácností, které jsou bytové nouzy, a když tady v předešlých prezentacích zazněl i specifický počet k osobám bez střechy, takže k té nejohroženější kategorii, tak v Ostravě mluvíme zhruba o devítistech jedincích, kteří jsou bez střechy. Což jsou e, také data triangulovaná a primárně tím zdrojem jsou právě neziskové organizace, které pracují přímo v terénu. Uzemní členění 23 městských obvodů, takže partneři, ke kterým se snažíme informace o sociálním bydlení komunikovat, a údaj k bytovému fondu, kdy Ostrava má pod sebou 12 600 bytů, přičemž statutem města je mají svěřené jednotlivé městské obvody, což pro nás, jakožto pro magistrát a realizátora projektu sociálního bydlení znamená, že s jednotlivými městskými obvody a soukromými vlastníky tak vždycky vyjednáváme o vyčlenění toho bytového fondu pro účely sociálního bydlení. Takže toto je ten kontext ostravského prostředí. A práce s daty už když jsme se sociálním bydlením začínali a je to situace napříč republikou není to jako nic unikátního, tak bydlení je oblast, do níž zcela objektivně a zcela legitimně výrazně vstupují emoce a pocity jednotlivých aktérů. Takže hodně aktérů se cítí být expertem na agendu bydlení. Úkolem dat je tady tuto diskuzi racionalizovat. Takže když se bavíme právě o dopadech sociálního bydlení, tak se to z té emoční roviny, kdy si hodně aktérů myslí, že to nemusí pomáhat tak, jak pomáhá, že to nemusí mít dopad eh, takový pozitivní, jaký to má. Že je spíše dívat potřeba optikou zásluhovosti, motivovanosti, kompetencí, tak se snažíme na datech ukazovat, jaké jsou ty trajektorie, jaké jsou systémové příčiny a co sociální bydlení tak sebou nese, respektive jaké jsou ty jeho pozitivní dopady. Takže rad si analyzovat tu diskuzi, která z velké části má ambici býtí postavenou v emoční rovině. Praxe založená na datech. Jsem rád, že máme pozici evaluátora v rámci toho našeho projektu, protože nerealizujeme jenom aktivitu zabydlování a taky se k tomu dostanu ještě o něco více, ale realizujeme i kontaktní místo pro bydlení a tím, jak je Ostrava územně členěná, tím, jak spolupracujeme s různými aktéry, tak součástí té evoluce je i právě celé to prostředí a jak to prostředí reflektuje ty jednotlivé aktivity. Data o domácnostech žádajících sociální bydlení, více se o tom dostanu u kontaktního místa pro bydlení. Zaměřujeme se i na mapování změny životní situace v sociálním bydlení. Tady eh, mají všechny spolupracující obce neziskové organizace právě v rámci eh, výzvy 007 a 101 eh, standardizovaný ten základní mechanismus sběru dat. K tomu jsme si ještě něco přidali. Reflektování fungování systému perspektivou klíčových aktérů právě jednotlivé městské ovody, spolupracující aktéři, všichni členové pracovní skupiny. Máme velkého soukromého vlastníka na území města Ostravy, takže i jeho optika na ten systém, na tu jeho roli v rámci té pracovní skupiny, tak je pro nás důležitá. Snažíme se pracovat s daty z kontaktního místa pro bydlení a důležité zmínit, že ta pozice evoluátora je navázaná na formativnost toho procesu evoluce, takže už v průběhu realizace projektu se snažíme reagovat na to, co i z toho realizačního týmu zaznívá jako něco problematického. Takže bezpečný prostor pro to pojmenovat určité v ozovkách skřípající oblasti a snažit se na to reagovat v průběhu realizace projektu. A důležitou částí a v té prezentaci tam je potom také místo, kde se na to zaměříme o něco více informování o výsledcích. Takže jak prezentovat a vizualizovat data. U práce s daty tak je důležité zmínit, že to je velmi náročná disciplína, protože asi každý z nás se už setkal se špatně zpracovanou analýzou, se špatně udělaným výzkumem. Takže rád bych na tomto místě zdůraznil, že to je specifická disciplína, kde je potřeba mít e, znalosti a dovednosti už od sběru dat přes zpracování dat až po interpretaci dat, respektive už ten krok před tím sběrem, takže vůbec naformulování e, toho, co chci sbírat a jak to chci sbírat. Protože při realizaci výzkumu, při e, zpracovávání analytických částí strategických dokumentů, tak je potřeba probrat se velkým množstvím dat a je potřeba s nimi kvalitně pracovat, protože ta rizika jsou ve všech těch jednotlivých fázích práce s daty. A zažil jsem situace, kdy byla politická vůle, kdy byly alokované finanční prostředky, ale ten proces realizace nevedl k tomu, k čemu měl. Respektive, když už špatná data sbíráme, tak z nich nemůžeme dostat nic jiného než špatné výsledky. Takže je potřeba se zaměřit opravdu na všechny ty jednotlivé fáze, protože nadšení, Zájem realizátorů, tak můžou zhatit špatné podklady a zase dobře udělané podklady, tak e, můžou, pokud jsou špatně interpretovány, nevést k tomu, k čemu mají. Takže je to specifická disciplína, nevyplatí se to dělat e, na koleně, že vlastně nejdůležitější je ten produkt, ten výstup toho výzkumu, opravdu správně naformulovat to, co chci dělat, proč to chci dělat a jak chci ta data sbírat. A specificky, co teda děláme my v Ostravě a jakými disponujeme daty o sociálním bydlení, mapování sociálních bytů na území statutárního města Ostravy. My realizujeme už třetí projekt zaměřený na sociální bydlení. Zároveň tady jsou i aktivity neziskových organizací. Takže dlouhodobě mapujeme právě byty, které jsou v těchto všech jednotlivých projektech, projektech programech vyčleněny pro účely sociálního bydlení. A po poměrně komplikovaně zpracovatelných Excelových tabulkách se nám ve spolupráci s naším GIS oddělením podařilo to elektronizovat. Takže letos to bude po druhé, kdy všichni realizátoři v rámci Ostravy mají unikátní přístup. Víme, že tam pracujeme s citlivými daty, takže to je zabezpečený přístup, kdy vkládají tuto strukturu dat. Takže u každého realizátora se ptáme na, po organizaci, kde ten byt je situován, takže to máme až do roviny čísla popisného, v jakém městském obvodě, kde je vlastník, jaké jsou dispozice toho bytu, jaká je velikost toho bytu, jaká tam je nebo není podpora té zabílené domácnosti a jaké je složení domácnosti. A zde jdeme do roviny pohlaví a věku. Takže máme komplexní data, o struktuře sociálních bytů na území města. A tím, že dlouhodobě je sbíráme od roku 2016, přičemž teď letos bude druhé mapování, které probíhá online, tak už máme i určitou historii, jak se ty počty vyvíjí, v jakých městských obvodech ty byty jsou situované. A právě ten elektronický sběr dat tak umožňuje si s tím i vyhrát právě v té vizualizační formě že to jsem moc rád, že se nám právě s tím GIS oddělení povedlo. To je jenom stručná ukázka, že to potom umí i generovat pěkné vizualizace. Máme k necelým třem stům bytům kompletní data a u dalších 217 bytů částečná data. To je i výzva do budoucna, ať ta kompletní data jsou úplně u všech bytů. Ale Máme pěkný přehled o tom, jaká forma služby tam je podporována, respektive jaká je ta forma té podpory. A tady je ukázka organizace mající 123 sociálních bytů, majících 6312 metrů čtverečných, 314 osobních žije. Jde to potom právě rozkliknout. Takže zajímavá data, co se ve městě velikosti Ostravy děje u všech realizátorů aktivit v oblasti sociálního bydlení. A kontaktní místo pro bydlení mělo samostatný příspěvek, takže zde ho zmíním jenom stručně. U nás jsme ho zakládali k listopadu 2022 a už za tento zhruba rok a čtvrt činnosti tak má devět, téměř tisíc uh, unikátních klientů. Takže u tisíce lidí máme informace o tom, s jakým problémem na to kontaktní místo pro bydlení přišli. A u dvou C31 domácností, tak bylo realizováno individuální šetření, respektive mapování té bytové situace, protože podávali žádost o sociální byt. Takže zde máme velmi komplexní znalost o tom, jaká je situace domácnosti bytové nouzy. Takže přestože to kontaktní místo pro bydlení je v pilotovaném režimu, máme tam dva úvazky, přičemž jednu pozici, jeden úvazek navigátora, jeden koordinátora tak to množství dat, které kontaktní místo má, tak je veliké. Zároveň spolupracujeme s MPSV na pilotování sběru dat, kde by bylo fajn, ať v průběhu realizace těch projektů se to ustálí a ať ta data plynou v jednotné podobě právě do toho, do, toho, do té Excelové tabulky, ať napříč Českou republikou, napříč kontaktními místy pro bydlení máme informace o těchto základních indikátorech, jaké jsou ty základní problémy, které tam v domácnosti chodí řešit a komplexní znalost právě u bytové situace těch domácností, které podávají žádost o sociální byt. A tak, jak už také zaznělo, návrh zákona o podpoře bydlení počítá s tím, že KMLB budou zpracovat zprávu o bydlení, takže i my se snažíme pracovat s tím, že kontaktní místo pro bydlení je... Těleso, respektive je to nástroj, který bude i určitým datovým centrem s tím analytickým přesahem, protože toto by ta zpráva o bydlení měla sebou s. Tady stručně zmíním i to, co nám vychází v evaluacích, protože je super, že projekty realizované mají povinnost tu evaluaci realizovat. My jsme si k tomu i něco přidali, proto pro nás bylo důležité mít vlastní pozici evaluátora. Toto, jsou, toto je ukázka právě výstupu z toho projektu číslo 2, který byl realizovaný roky 19 až 22. A tady to zmiňuji hlavně z toho důvodu, jak s těmi daty potom dál pracujeme i v rámci toho místního prostředí. Protože některé hypotézy se potvrdili už po prvním roce bydlení v sociálním bytě. Zvýšení spokojenosti s bytem sousedy, zvýšení pocitu bezpečí. Ale to, co je pro nás i analyticky strašně zajímavé a důležité, tak něco se potvrzuje až po, až v průběhu druhého roku bydlení, respektive až po dvou letech v sociálním bytě. Protože taky tady pracujeme s tématem, že když už někdo získá sociální bydlení, jsou tam jako velká očekávání, že ta situace se dramaticky zlepší, že budou nasedat prakticky paušálně u všech domácností hledání zaměnice a odpilotovat si něco nového. A poslední část prezentace a vizualizace dat, protože jestliže kvalitně data sbíráte, jestliže kvalitně data zpracováváte, tak to stejně potom ještě všechno může zhavarovat a může to zhavarovat na jejich prezentaci a vizualizaci těch dat. Tady jsme využili workshopu agentury, kdy z té prezentace je i e, tenhle obrázek, protože ta fáze prezentování a vyprávění toho příběhu, vyprávění těch dat, tak je velmi, velmi důležitá a může to úsilí práce s daty buď podpořit, a, nebo zhatit, protože jestliže ta informace, kterou se snažíte předat, nedopotuje k příjemci, takže i v rámci tématu legitimizace sociálních bydlení, to, k čemu sociální bydlení v těch domácnostech vede, to, jak se mění životní situace těch zabydlovaných domácností, tak pokud bychom tuto informaci neuměli správně předat, tak ten sběr dat má minimalistický dopad. Takže snažíme se na to vždycky dívat optikou, jak přesvědčit, jak zaujmout, respektive za jakým cílem ta data prezentujeme, kdo jsou ti uživatelé. Jiný jazyk volíte na pracovní skupině, jiný jazyk volíte pro politické aktéry, kde připravujete nějaké manažerské zhrnutí, respektive připravit ta data tak, ať jsou uchopitelná pro různé spektrum aktérů. A osvědčilo se nám i uh, uvádět téma sociálním bydlení v širším kontextu, kdy téma dostupnosti, respektive nedostupnosti v rámci České republiky, tak se vyvíjí poměrně uh, špatnou trajektorií. A jakmile se zmíní, že se zhoršuje dostupnost vlastnického bydlení, jak je na tom Česká republika v rámci Evropy, s dostupností vlastnického bydlení. Jak toto vytváří tlak na nájemní bydlení, ať už komerční nebo obecní bytový fond, a jak tento tlak se dále přenáší na ty nejohroženější domácnosti, které jsou právě klienty sociálního bydlení, tak už to téma sociálního bydlení a potřeby specifické alokace určité části bytového fondu, tak už je v o něco jiném kontextu, než když se bavíme v úzovkách rovnou o té potřebě alokovat určité množství bytu. A Tady bych i zmínil, a jsou tam potom prokliky, kdy právě k vizualizaci dat tak mají české priority. Ať už zajímavé video na YouTube, anebo právě i v rámci projektu podpora analytických kapacit, tak tam je možno se proklikat k zajímavým věcem. A poslední slide ke zhrnutí za nás a jsem moc rád, jak se to výrazně neslo celým tím dnešním workshopem důležitost práce s daty a s kvalitními práci s daty. Respektive téma tohle workshopu tak vnímám jako velmi, velmi důležité a je super, že se to téma práce s daty a jejich evidence tak, takhle posouvá. Budování znalostní základny, ať už lokální, respektive to je to, co se snažíme s daty dělat v rámci našich aktivit, v rámci našeho projektu, to, co se snažíme do té lokální roviny právě přinést za zkušenosti z jiných měst a zemí, tak důležitost spolupráce právě v rámci těch projektů majících celorepublikový přesah. Za nás si velmi, velmi pochvalujeme právě spolupráci se všemi aktéry Ministerstvo práce, sociálních věcí, agentura i platforma pro sociální bydlení, kde ten přesah a ta možnost sdílet zkušenosti a ta možnost jako probírat ta témata takhle systematicky, tak je e, výborná. A co se snažíme dělat a co by bylo super, kdyby se to podařilo zakomponovat i do národních politik, to, což e, RIA na návrhu zákona o podpoře bydlení e, je k tomu velmi výrazný krok, politika praxe založená na datech jako běžný nástroj a ne nějaký ostrůvek pozitivní deviace. Takže kvalitně pracovat s daty a kvalitně je právě zakomponovávat do vytváření těch strategických opatření. Takže i nás v rámci Ostravy čeká koncepce, respektive aktualizace koncepce sociálních bydlení a právě to, jak pracovat s daty a to, co za data máme k dispozici, tak do toho, co nejkvalitněji zakomponovat. A děkuji za pozornost.